až 6 tisíc imigrantů do České republiky na základě rozhodnutí vlády. Poslední srpnový den tady v úřadu vlády schválila v tichosti vládnoucí koalice výběrové řízení na generálního integrátora pro přijímání imigrantů České republiky za 500 000 000 Kč. Je zcela zřejmé, že současná předvolební retorika premiéra Sobotky a ministra Babiše, jak imigranty přijímat nebudou, je ve skutečnosti lež. V tichosti se připravuje cesta, jak do České republiky během příštích let přivést z Itálie a Řecka 6 000 imigrantů. Ve sněmovně premiér a ministři odmítají o této věci diskutovat. A nám nezbývá, než proti tomu společně s občany veřejně vystoupit. Dámy a pánové, ve středu na státní svátek svatého Václava vás zveme na demonstrace v Plzni, Ostravě, Mostu a Praze. Všechny demonstrace budou propojeny živými vstupy. V Plzni naše lídry podpoří Tomáš Ortel, v Ostravě Dominika Myslivcová a polští poslanci z pevnosti Evropa. V Mostu německá Pegida a Martin Maxa. Řekněme společně ne Sobotkově vládě a Evropské unii s Madame Merkelovou.